Ahoj, my jsme holky. Kdo by je neznal, dívčí hudební fenomén jménem Holky. Z 12-letých slečen jsou už dnes dospělé maminy, ale chuť do zpívání a koncertování rozhodně nestrácejí. Holky se po mateřské pauze sešly ve studiu a už brzy je opět budeme moci vídat na hudebních pódiích a na koncertech. Tahle partička aktuálně pracuje na zvrusu novém tanečním singlu Kontakty, který už brzo spatří světlo světa a budeme ho moci slýchat v éteru rádií a na diskotékách. Právě natáčíme nový single Kontakty s Petrem Dvořákem a Helenkou Hamplovou a budeme k němu točit i videoklip, na který se můžete těšit. Single Kontakty vzniká ve spolupráci s hudebním producentem Petrem Dvořákem a zpěvačkou Helenou Hamplovou, se kterými holky plánují společná vystoupení a natočení videoklipu. Ahoj. No, ježišinky.